V Jablonci je doslova aprílové počasí. Ještě půl hodiny před začátkem zápasu to vypadalo, že se možná ani nezačne, ale sudí to odpískal a zápas začal. První poločas hrál do karet nám. Po brance Tomáše Pilíka vedeme po 45 minutách 1-0. Je to naše první vítězství venku, takže pocity jsou fantastický a vzhledem k těm okolnostem, které jsou a výsledkům, tak pro nás strašně cené vítězství. Jablonec má obrovskou kvalitu, to jsme věděli a to, že nám zastavu 3-0 dali dvě branky, to tak prostě vyplynulo. My jsme zase potom dokázali ten zápas nějakým způsobem srovnat a dostat se do něj zpátky a zvládli jsme ho. Musím říct, že nám spadlo obrovský kámen ze srdce, protože my jsme potřebovali už vyhrát venku a potvrdili se jenom slova to, co jsme prostě si řekli teďko v týdnu, že když my budeme hrát odvážně dopředu a budeme prostě dávat góly, tak prostě my můžeme hrát s každým a já si myslím, že jsme to dneska ukázali. Já si myslím, že to byl krásný zápas jako i pro lidi samozřejmě. Jablonec měl asi balon víc na svých kopačkách, ale my jsme byli efektivní a pro nás jsou to nesmírně důležitý 3 body. Když jsme viděli včera ty výsledky, tak jsme viděli, že potřebujeme 3 body. Jsme strašně rádi, že se nám to povedlo a teď už to máme v podstatě svých rukou, musíme porazit Spartu a udržet ligu, nic nám zbývá už. Příbram už není na posledním místě a boj o záchranu vrcholí. Takhle vypadá tabulka.